občas uvařila něco dobrýho. Ale já myslel, že paní starostová je vyhlášená kuchařka. Jo, děkuju. Bojí se jí, tak kecá. No mezi náma, pane Vacku, já znám taky trošku vítr, ona je ostrá jako břitva. Vy? Takovej drsňák? Vy vždycky všechny v té televizi tak spucujete. No, v televizi je lecos. Náschle.